24. prosince se ve večerních hodinách konalo společné zpívání kolet u sochy svatého Jana Nepomuckého. Události se zúčastnili nejen obyvatelé Těrlicka, ale také pozvaní hosté z okolních měst a obcí. Za zvuku kytary a houslí všichni společně zpívali známé vánoční koledy a to nabudilo tu správnou štědrovečerní atmosféru. Tato událost se zde nekonala poprvé a stále se těší větší popularitě. Tak předpokládáme, že se stane místní tradicí. Pro mnoho lidí jsou tyhle události vzácnou možností, kdy se potkávají s těmi, na které si během roku nenajdou čas a při svařeném víně mohou probrat, co v tomto roce prožili. Přejeme vám krásné prožití posledních dnů tohoto roku. K Vánocům patří také překvapení. O jedno takové se postarali nadšenci z celé republiky a společnými silami splnili sen muže, který přišel při dopravní nehodě o nohu. Za celým projektem stojí dvojice Pavlos a Tomes z automotoklubu Opava, kteří získali od sponzorů finanční nebo materiální prostředky, koupili vůz a uvedli ho do špičkového stavu. Budoucí majitel nic netušil, tak jen těžko skryl překvapení. Automobil čeká ještě nutná úprava převodovky pro ruční řazení, aby ho mohl řídit i Jakub. Věříme, že je auto v dobrých rukou a do dalších let přejeme mnoho šťastných kilometrů.